No, Štárek, vítaj dej. Dobré ráno. Dobré ráno. Hoj, hoj. Trumpeta jeden. Nekousej to, ti ťapul do jeden šílený. No, dáme mlsinu? Dobré ránko. Hoj, hoj. Lili, červíčci. Dáme mlsinu? Jinak ráno na přivítanou jim dávám takovýhle granulky. Jsou to přesně tyhle granule, které já jsem kupovala holkám, když byly březí. Aby trošičku po porodu nabrali kilíčka. A jsou totiž kalorický. A jim to tak strašně chutná, tak jim to dávám jako mlsíček, takhle pár granulek k ránu, no. Vám dám první sem, protože k vám moc nedošáhnu. Tady ty zaprdelí to máš ty trumpete. A škrábou. No naždar, Orinečku, bubínky, moje malé, tady. No tak jsem tlustá, no uhni. Řekni, uhni panice, jsi tlustá, nedostanu se tam. Ježíš, pardon. Pardon, já se tě bojím, ty jsi jak piraňa, vole. Piraňa. Jste piraňičky. Orinko? Ko. Na nás útočíš, Maria, kung fu panda, vole. Tu máš, Oriško. Já chci dát jenom Morouškovi, ty trumpeto. Ahoj, zlatinko moje. Ahoj, zlatino moje. Lásky, klásné. Ano, Foxinka. Orinko? Ty, no, rozáčku. Tě kousla, viď? Jasismaria, broučku, nehltej tolik, ty seš hrozný ťapo s tím hltáním, no, zase tě zaskočí, ty seš úplně, dobrý, no pojď, ještě to, dobrý, jo, i tam ťapíčku nemáš doslova nikoho, s kým by si se o to jídlo pral, protože fazolka asi šla tamhle chroupat seno. A stejně tam musíš prostě za každou cenu hltat jak šílený. Ježíš, kam se tlačíte, paní? Bože můj, on je jak takový ten důchodce, který prostě musí být v Kauflandu jako první. Ježíš, paní, máte děravou hubu. Dneska dostanou to celeru trošičku víc. Dostanou míň mrkve. Dostanou další řapíkatej celer. A dostanou čekánku. Jsem vám tady chytila alespoň fajzolku, která je teda hrozně zuřivá. Já mám špatný světlo, já se strašně omlouvám. Já jsem úplně jako youtuber na... ale tady máte fajzolku. Ona se nechtěla nechat chytit. Ona se nerodo chytá. Nebudu jí trápit, jdeme čistit, máme spoustu práce. Tak utíkej, prdolo. No jo, fej. Já jsem jak jety. Dáme pryč. Střížku. Já bych potřebovala, madam, abyste si přesunula své pozadí do jiné části ubikace. Tak ji budeme muset vyhnat. Naschledanou.
Tak já tady pokládám dečky a teď koukám, že celou dobu vidíte prd, tak ach jo, nechám to tady a budu doufat, že mi ten stativ nesežerou. No, takže položila jsem zadu zatím dečku. Tady to nechám, ta je ještě čistá, není počuraná, takže není důvod ji měnit. A protože tam vzadu pod touhle plachtou leží nejčastěji, tak jim tam dávám takovou měkoučkou příjemnou dečku, na který se jim bude ležet hezky. Tak a ty ochcaný okraje, které jsou zaprskaný, když tady po sobě střílej, tak otírám vlhčenýma obrouskama, do kterých teda přilejvám ještě ocet. Takže to tady otřeme. Tak tím pádem máme horní část a jdeme na tu spodní a vykydat záchody. Tak, koukám, že Rozárka mi tam bude asistovat při kydání. Tak uvidíme, jak dlouho tam vydrží. I když ona je taková klidná, ona by se nemusela nechat vyplašit. Ona je takovej klíďas. Sakra, ona to nešlo vidět. Rozárka přeskakovala plot. Takže, abyste věděli, jo, já jsem Rozárku tak rušila tam v tom přístřešku čištěním záchodů, že si přeskočila plot k ťapíkovi a vlezla si táme do pelechu. Takže tak. Takže tady, ona ví, že tady je čisto a že tady už bude klid, že tu nebude ruch, takže ona si přilezla sem, kde tady už je pohodička. Já vím, že jsem strašný prase, který nepoužívá rukavice, jo, ale mě se v rukavicích strašně na hovno pracuje. Takže prostě si zaseru ruce a pak se prostě umyju mejdlem, je to jednoduchý. Krásně jsem tady zasvinila. Takže si tady teďkon uklidím ten bordel, ať si sem potom můžu položit čistý záchody. Záchody půjdu vymejt, nastříkám tam ocet, vymeju je horkou vodou. Do koupelny vás brát nebudu, protože mám kameru zrovna na nabíječce, takže nebudu ji odpojovat, protože nevím, jestli by to zvládla. Je docela vyšťavená, zapomněla jsem jí dát přes noc nabít. Takže si vás tu hezky stopnu. Tak, záchody už jsou naplněný. Úplně jsem zapomněla, že když jsem šla do koupelny, tak jsem vypla nahrávání, ať ten záznam není 30-hodinový. A zapomněla jsem zase zapnout nahrávání, jo? Takže nic z toho nedělejte. Záchody jsou čistý, vysušený, úplně na dno, pod tohle to bílý. Dávám takhle klasický dřevěný pelety, který když se počúrají, tak se rozpustí na takovej prach. No a navrch dávám takhle Asan, což jste mohli vidět,
když mi to tady papadalo, když nám včera přišla zásilka. Tak. Do jednoho záchodu dávám ještě seno, ten chodí dolů do té spodní části a nahoru pod seník dávám tenhle ten. No a morčičáci, nebo aspoň teda tady ta skupinka, mají čistý pelechy. A tulky ještě nejsou venku a já si vedle vařím už vodu na knedlíky, takže ještě než vyjdu aktulky, tak je uvařím. Ale než se mi začne vařit voda, tak jdeme ještě aspoň výběh udělat tady ten. A potom asi už budou aktulky, bude oběd, najím se, natočím aktulky, vydám je a potom půjdu vyčistit zbytek a to tu zadní část. Fajfka. Co paní, je to dobře zametené? Já jdu znovu vykydat záchod, který vám teda natáčet nebudu. Nechám tu kameru zase chviličku dobít, protože mám jenom jednu čárku a až bude zase záchod vyčištěný, tak to zase zapnu. Tak jo, jdem to rychle naházet, protože mezi tím, co jsem vařila knedlíky, nebo ještě furt vařím, vyšly aktulky, nemůžu jít natáčet, protože bych zapomněla na knedlíky, rozvařila je a... Tím pádem tady rychle jsem dočistila ten záchod, už je v něm čistá podestýlka, ještě do ní hodím seno a jdeme položit dečky, ať máme hotový výběh, mezi tím se mi dovaří knedlíky a jdu rychle natáčet aktulky. Jo, koukám, že už jste určitě byli svědky toho, jak Rozárka skáče přes plůtek. Já jsem byla rychle vyndat knedlíky a koukám, že madam už je tamhle v pelechu. Roztažený šunky, no jo, jasně. Paní, vy mě zdržujete, vy mě tu překážíte, musíte na stranu, madam. Já musím ještě natáčet. Tak jo, výběh je čistý, já jdu natáčet aktulky.
Mezitím dostanu pak ještě od Dentíka oběd, to vám ještě natočím a potom se jde tamhle dozadu na tu klec. Paní, jak si užíváte čistý bývák? Máš čistý plech? Máš čistý plech? Vezole, nezdar. Ahoj, krásku. No krásku, ano, jsi nádherná, nenech se rušit léž, já jsem si tě přišla jenom nafilmovat, jak si Běž pryč, ukážeš nám prdel na kameru, my tě jdeme obdivovat, jak jsi krásná a ty nám ukážeš jako zadek. To je hrůza toto. No pojď sem, vazí. No podrbej si blechy, ano, podrbej si blechy. Vazorko. Taky miminka moje, ne? Ahoj. Čumáku. A co vy tady za plotem? Co vy tady za plotem? Nezdar. Nezdar. Za chvilku, za půl hodinky přijde Dentík, dá vám oběd. Já jsem vás přišla jenom rychle nafilmovat a jdu stříhat aktorky. Potom vás dočistím, prdelky. No. No jo, nezdar. Jopiček, ano, jsi krásný. No jo, nádherný kuk, fešák. Ježišmarja, vydrpte si ty blechy, jasně. Ťapičku. Ty nevíš, co by vy, fazole tam zeru popcornuje. Ježišmarja. No jo, šunky si šly složit dozadu. No, to je jich takový místečko. No, fazole nám ukázala prdel. Prej nestojíme za to, aby se nám otočila obličejem, tak nám ukázala svůj puntík na prdce. Kokoska spí s otevřeným okem, protože zkoumá, jestli náhodou někdo nepřepadne. A Foxinka tady leží s maminou. To její oko je ale strašně creepy. Jdeme papát? Jdeme papát? Kdo bude papát? Řekni otroku, trvá ti to. My chceme papat. Těpíku, koky, nesežerte, tu mříš. Jste blbý a blbější. Je tady jídlo. Tady zase někdo ukazuje prdel. Prdel někdo ukazuje. Maria! Pardon, madam. Já se omlouvám. Ten Orinko je prostě trouba. Podívejte se na něj. On místo, aby rozrazil ty dvě tlusťušky tam, ji uhněte s těma zátkama vašema obrovskýma, tak on prostě, podívejte se na něj. On radši couvne a bude prostě bez jídla. Já ho kopnu do prdele jednou, fakt. Člověk, aby mu to nosil. No, tu máš ty troubo. Nechceš to náhodou příště ještě předžvejkat, ty... Bambule, musíš se trošičku probít pro to jídlo, však ti všecko sežerou. Tak zatímco tady naše příšerky ještě dojídají zeleninu, tak já jdu dokončit to čištění, chybí mi klec. Aktulky jsou vydaný, já jsem po obědě, takže jdeme pokračovat, ať to máme z krku, pane bože.
Ono totiž uklidit výběh 2 metry na 4 metry je docela šichta. Brunilko, zlatíčko, já tě musím vyhnout, já se strašně omlouvám. To vám fuj, vyperu. No, prdělo. Já ti takhle musím vzít střížku, jdeme, musíš si najít jiný místo. No a aby mi ten úklid trošičku odsejpal, tak si pustím reakci od Aberona. Tady se čarčalka na záchodě docela vzteká, že má asi jako málo sana, protože tak jako hrabala, stěžovala si. Čarinko, neboj, naštár. Ahoj, Čubo. Ty Čubo, ona má strašně heboučkej kožíšek. On je úplně nejvíc sametový morče na světě. Patina moje, ona je takový kritrs, Danko jí říká skunk. Musím dát na stranu skromný pytel sena, protože bych sem tam jinak nevlezla. Ahoj, mimino moje, Rozárka. Rozičko, zlatí moje malé. No jo, ty jsi taková mé pipina. Ona si tu baští, zrovna když já jdu kydat. Madam, vy mi vždycky vlezete, já nemám to srdce vás vyhnat. Rozinka, rozi. Zvědavče, zvědavec. Nenechte se paní rušit, já to vezmu tady odzadu teda. A už jde pryč. Koky si šla brousit zoubky. Tak jo, Dadu dostala oběd a my jdeme pokračovat. Mezitím jsem si přinesla ocet, kterým čistím morčata. Je to teda úplně jako jiná lahvička, jo? To byl čistič na okna, ale chtěla jsem rozprašovač. Takže v ní mám ocet. Mám tady přímo pro morčecí záchody tuhle tu štětku, která je úplně skvělá, dostane se fakt všude. A hadr na vysušení. Já to tam nastříkám.
Já to tam nastříkám všude na ty odporné místa, na všechny ty kouty a prostě na všechen ten hnus, co tam vzniknul. Nechám to tam působit a mezi tím půjdu odstranit tam zbytek těch deček, co tam jsou. A pak to vydrhneme, vysušíme a budeme položit čistý dečky, dáme čistou podestýlku a budeme vyprat všechny ty dečky, které tady vznikly. Dáme to vyprat, vysušit, zametu tady tu atomovku, co tady třeba vznikla, jo? A budeme mít hotovo. Tady mezi tím Runička si natáhla fajfky. Kukina tady nahoře vůbec nevím, co nacvičuje pro boha živýho, jen si nezlom hnátu, to už jako tady jednou bylo. A za Runičkou leží Foxička. Runinko! Tyjo, podívejte se, jak má tlustý zadek, ona je hrozně vyžraná. Ne, není vyžraná, ona je načichraná. Ona je načichraná jenom. Celý se to vypere a já mezi tím ještě zametu tady, protože mi tam vypadly ještě nějaký bobky. Normálně to je hluboký dno, ale chtěla jsem to mít takhle vyvýšený, takže jsem prostě vzala z krabice pár kartonů, oblepila je, obmotala jsem je folií, aby se to prostě nepročuralo, aby to se nepropadlo samozřejmě a i nesmrdělo. Takže tohle teď zameteme. Zase vlhčenýma ubrouskama s octem to tam prostě pořádně vytřu. Prostě přejetá žába na silnici. Podívejte se na ní, už jenom tu druhou nohu doprava. Runička si tam koukám, jde složit šunky. Tak jako první dávám starý povlečení na peřiny, který dávám, aby byly v měkkém, aby neměly otlaky, aby měly větší vrstvu. Takže ty dávám tři, které jsou přehnutý na půl. Potom tam dávám ty inkontinenční podložky a nakonec měkoučkou dečku. Jinak kdyby náhodou se někdo divil, že máme tak obrovskou klec, co je to zač, protože když jsem tu klec dávala do morčecí skupiny, tak to pro spoustu lidí bylo hrozný halo, protože v té době ještě nebyla na českých trzích. Nevím, jestli už teďko ne, myslím, že jo, ale je to konkrétně Krolik 200, je to dvoumetrovka, takže je úplně skvělá, nemůžu si stěžovat. Tady normálně má dvoje dvířka otevírací nahoru, ty jsem dala pryč, protože chci, aby měli permanentní přístup do výběhu a fakt je skvělá, fakt je úžasná. Runičku, nežer mi ten stativ, prdelko moje milovaná. Teď tam ještě dávám dvě vrstvy starých ručníků, který prostě jsme tu měli a nepoužívali, je většina děravá. Takže jsem je nechtěla vyhazovat, rovnou jsem je použila pro morčáky. Zase, aby to bylo prostě měkčí, aby tady to je furt takový jako tvrdý pro mě, tak aby neměly otlaky, tak dávám tohle z toho. Potom přijde ta inkontinenční podložka a potom přijde takováhle měkoučka, frotédečka. Paní, já to ještě nemám hotové.
Tak a protože jsem úplně neschopná, nevšimla jsem si, že se mi vybila kamera. Já jsem totiž večer přehazovala včerejší záběry do počítače a nevšimla jsem si, že ho nemám tu, ten kabel v normálně zástrčce, ale v počítači a ono se přes počítač nabíjí pomalej než přes zástrčku, takže se mi nestihla doplnit, když jsem natáčela úplně a kontrolorka čistoty. A tím pádem, no jako, přežívá ta kamera aktuálně. Takže zase mi to vyplo a všimla jsem si toho až teďko, když mám položenou tady tu dečku. To je fuk, prostě to je jedno. Paní, je to dobře čisté? Je to v pořádku? Co tam vyvádíš, prde? Co tam, Runičku, vyvádíš? Ještě tam není hamáček, viď? No, chviličku počkej, já to zastrčím a dám ti hamáčky, budeš si moc složit šunky. To je pipina, ona ví, že tam má být hamáček a on tam není. Bobín. Hele, ale nemusíš protestovat proti chybějícím hamakům, že to budeš ohlodávat tam. Runilko, další kontrolorka čistoty, ne? Tak, teďko dávám tuhle dečku jen tak jako na válení. Hamaky jsou teda už na pokraji sil, už se tak jako trošku rozpadají, ale ještě držej, to je důležitý. Tak, to máme hamáček, teďko jim tam vrátím střížku, ale vyženu Foxičku. Sorry, Foxy. Střížka, která je úplně totálně křivá, dám jim tam takhle dečku na ležení a ať si můžou v měkkým ležet, na kousání mají jinou střížku. Tak, hotovo. Jdeme ještě doplnit podestýlku do záchoda. A než já jsem to vyčistila vlastně kompletně, tak už jsou zase všude bobky. To je strašná továrna. Tenhle záchod je fakt velký, takže pořádná dávka pelet. A protože mi právě došel Asan, tak musím rozbalit novej. Tak jo, Asan máme nasypaný, je tam teda větší vrstva, protože nechci, aby si o ty tvrdý pelety udělali hobliny. Nechci, aby si o ty tvrdý pelety udělali otlaky, takže je tam takováhle měkoučká vrstva Asanu. A ještě zametu tady ten nepořádek okolo, hodíme vyprat a ještě budeme čistit lahvičky. Takže zavírám. Čerčelka už natáhla fajfky. Úplně vždycky bych ji pošimrala na té fajfce. A nad ní si takhle uvelebila Runička. No jo, prdelína malá. Takže tu máme čisto. Spokojeno. A jdeme to tady poklidit po okolí. To vám asi úplně jako natáčet nebudu, jak tady zametám ten bordel, který mi vypadal všechen ven. Ale jak budeme čistit lahvičky, tak to vám asi ještě natočím. No a protože je dneska strašný horko, teplota v bytě se vyškrábala na 26, tak dáme chladící lahvičky. Je to obyčejná flaška s vodou z mražáku, aby se mohly chladit, protože fakt nechci, aby měli mrtvičku. Horko je totiž pro morčátka fakt nebezpečný. Od 24 stupňů je to rizikový, takže na to dávejte pozor. Já zatím, dokud nejsou ještě úplně jak jako 40 venku a v bytě 30, tak chladím takhle lahvičkama a ještě takovýma podložkama, který za chviličku uvidíte. Ale když se potom vyškrábou ta teplota fakt jako vysoko, tak zapínám už i klimatizaci, aby se tady ochladil vzduch. Ale zatím to takhle jako nechávám s lahvičkama. Oni, když jim bude horko, tak si k tomu vlezou
a sami se o to ochladí. Těch lahviček já mívám víc a mívám je taky hlavně z toho důvodu, že kolikrát bývá příšerný horko i přes noc. Takže když přes noc se neochladí, tak tady ty přes den, co mají, dám do mražáku a ty z mražáku vyndám a dám jim je na noc a takhle to prostě střídám. Dobrý den, panstvo, já vás nerada ruším. Jo, vidíte to? Už jsou zase všude hovna. To prostě, jako mít morčátka je nádhera. Vy strávíte asi 4 hodiny čištěním a když skončíte, tak vlastně ani nepoznáte, že jste něco dělali. Každopádně tady jim dám takhle jednu lahvičku. Oni, když budou chtít, tak si k ní vlezou a ochladí se o ní. Nevím, jestli budou zrovna hnedka teďkon. Asi se jim dobře leží. Ale je lepší to tam mít. Tady tu jednu malou dávám takhle sem, protože tady tráví hodně času. Takže tu takhle tady naaranžuju. Já to zamknu, protože už si to kokoska jednou i vykopla, vyrazila mi to tady a utekla si. No podívejte se na ně, jak si tu válí šunky v čistým. Naždar, bobinko. Zase Runička, tam je ta pipína malinká, si ležela tam v hamaku, pak přišla Čarčina, vyšťouchla jí a teď si tam leží madam chlupatá prdel. No každopádně, za chvilku vyplašíme tady toho poserína. Tady máte lahvičku, prdelky. Neboj, Orinko, neboj. No, lahvička. No, lahvička. Ano, může se chladit, prdelko. No ano, hele, Kokina přišla. Kokina je tak tlustá, že potřebuje chlazení. Co? Nebo ne? Nininka moje malá. Nini. Nazdar. Čumáku. Ty jsi jak veverka. Ty jsi jak veverka, máš čumák. A ještě máme takovýhle keramický chladicí podložky, které jsou, myslím, že od Trixie a jsou fakt skvělý. Můžete je dát, když je fakt velký horko, i do ledničky a jsou bombastický. Akorát, že naši morčáci na ně moc jako chodit nechtějí, takže já teď přemýšlím, kam jim to dát, aby na to šli. Možná to dám na tu střížku pod tu dečku. A tady se už Foxinka chladí. Chladí si pacičky, prdelko moje. Bobina moje malá, horko ti je, viď. Ty jsi taky takový špíček. Jsi taky takový špíček, ano. Teď já úplně vidím, jak se přiblížím, tak jak Oreo prostě zdrhne, protože on je fakt hroznej posera. Oreo je takový ten typický posera, který se bojí i vlastního stínu. A já mu to chci dát na tu střížku, aby to chladilo trošku ze zhora, doufám, a i by si na to mohli prostě vlíst. To říkám, že prostě zdrhne. Tak to by možná mohlo fungovat. Zkoumačka. No to studí, viď? Ono to je příjemný. No ano. Orinko. Ha, mašinka jede. Jeden, druhý. Ježišmarja, ty jsi skokan. A přemýšlím, že bych jí možná dala sem. A dám jí úplně dozadu, že buď si tam to vlezou a když budou chtít být v tom tunelu a nebudou se chtít chladit, tak mají ještě prostě místo tady. Tak jo, omrčáky je postaráno, jsou vyčištěný. Já jdu teď umýt nádobí, ať tam máme kde umýt lahvičky a půjdeme jim umýt lahvičky, ať je mají kompletně čistý. Tak jo, jdeme umýt lahvičky. Lahvičky mám teda tyhle sty. Já vždycky dělám to, že odleju to, co tam je a nechám takhle po tu rysku, která je vlastně na tu pružinu, která to drží. Zhruba nějak takhle. Teď tam dám lžíci rejže. Dám tam ještě jar. A já doufám, že tam vůbec jako něco vidíte, jo. Já vůbec jako nemám zkušenosti s takovýmhle jako natáčením. A teďkon vlastně tu rejži s tím jarem a vodou budu takhle šejkovat.
Ona ta rejže oškrábe všechen hnus, který je podél té sklenice a potom to čistě jenom vypláchneme. Lahve jsou úplně nádherně čistý, nejvíc bývá usazeněna tady takhle kolem a to bývá většinou strašný hnus, takže tou rejží to právě krásně oškrábete. Tak a jdeme umejit tyhle ty hovadinky. Zase si do toho dám jar. A začínám touhletou štětinkou na brčka. Tou vyčistím jako první tu trubičku. Potom beru takovouhle menší, kterou se snažím vyčistit takhle ten závit. A pak mám ještě takovouhle, jako mám vlastně na morčicí záchod, tak mám ještě i na jejich lahvičky, ono to už vypadá hrozně jako opelichaně, jo, ale furt to jako furt to funguje. No a teď je důležitý to samozřejmě pořádně vymejt, aby tam nikde nezůstal jar. No a teď už jenom nalejeme čerstvou vodu. Zašroubujeme a vrátíme jim to do klece. Tak ještě vždycky provádím zkoušku, nebo kusuj mě, jestli to opravdu teče, že párkrát poťukám na to kolečko. Ježišno, tak si to vozkoušej sama, madám. To je dobrota čerstvá vodička, viď? To je dobrota. Tě, ale jako netvař se, že si tu vodu neměla věčnost, jo? Netvař se. Zas tu země nedělejte ty rana, hele, máte ji furt. Tak a ještě těm hledám lahvičku a máme hotovo. No, drž tam. Zkouška, kape, to je důležitý. No a Oriško je teda tady, bobinka malinký. Tady si teď uvelebila madam Runula.
Vzadu Foxinka s čarčalkou je zase vyžíraj seník, to je prostě bezedný tohle to zvířecto, to je hruza. Tady kokoska využila lahvičku, položila si na ní hlavu, chladí se prdelka moje, vej, bobinko, kokinko. Pardon, paní, že jsme tě vyrušili, paparazzi hnusný, jdeme pryč. Těpíček šel zase žrát, těm tady ještě zbyla zelenina, tam ty ostatní to vyžrali. Těmhle tady zbylo, takže si šli teď ještě narvat pupky. Hele, Ťapíček větří runinku. No a Fazule, ta taky narvává svůj pupek. Fazulku, Niňo. Mě strašně mrzí, že na té kameře ono není kdo jak kvalitní. A že na ní nejde vidět, jakou má Fazule úplně nádhernou. Tmavě je černou, lesklou srst. Takhle vypadá taková jako šedivá, vybledlá, ale ona má úplně nádhernou, černou, krásnou, lesklou srst. A na té kameře to nejde vidět. Ano, zarumbuj nám. Tady nám někdo rumbuje? Kdo pak nám to tu rumbuje? A Rozárka teda šla zase na návštěvu k Ťapíčkovi. Dokud ji nevyplašil nebo nevyrušil, tak si tu hezky ležela, tak se teď paní umeje. A jde pryč, či kam jdeš? Ty jsi na držku, vej, vole. Tak pojď ty, retardovaná. Pojď, Koko. No. Zase samozřejmě k tomu zbytku zeleniny, jak jinak. Vysavač přišel. Tam to nevyšlo, tak to zkusíme vedle. Ťapíčku, víš, že to je máma, nebuď otravnej. Ti to otevřu víc, ať se asi nerozbiješ čumak, až budeš se vracet v tom trysku. Fazulka, ne. Tak daleko si neodvážila. Byla v seníku a to je všecko. Ajaj. No. Fazulko, pojď rychle domů, než bude zlé zase táme s tou potvorou. Pojď, Fazí. No, honím. Jasně. No, tak jsi prošla, jo?